Prinesla som fotoaparát Konica a ešte tohto koníka. Já bych rád věnoval tohle oblečení, ve kterém chodí princové v Arabských Emirátech. No, po piči. Počím. Dejte svému životu hvězdný rozměr. Koupí věcí, které nám darovali naše celebrity, pomáháte lidem s poraněním míchy. Podpořte svým nákupem unikátní projekt Hvězdný bazar. Hvězdný bazar. Fair nákup.